ať nastupujte pomalinku. Počkejte. Dopravní podnik měst Mostu a Litvínova vypravil ve spolupráci se střediskem volného času a městem Most oblíbenou mikulášskou tramvaj. Jde o mnohaletou tradici, která se těší mimořádné oblibě. Vozíme děti s rodiči a je to obohacení programu pro malé děti. A je tam program Mikuláš, Anděl, Čert, zpívají se koledy, říkají básničky, zvoní se na zvoneček a děti pak můžou koukat na své obrázky, které namalovali. Přála jsi něco? Naše teta peče leta na Vánoce Vánočku. Kašpárek maličký. Nebo čert. Čertíci si v tramvaji zřídili i malé peklo. V převleku byla samozřejmě i řidička nazdobené tramvaje. Moc se těším a jsem trošku nervózní. Připraveno bylo 13 jízd na trase mezi dopravním podnikem a Mosteckým nádražím. Na každou jízdu se dostali přibližně 30 dětí s doprovodem a bavili se nejen děti. A je to skvělý zážitek i pro nás. Mostecký dopravní podnik, kromě mikulášských tramvají, vypravil letos i dvě speciálně nazdobené vánoční tramvaje, které jezdí jak v Mostě, tak mezi Mostem a Litvínovem. Jsme moc rádi, že můžeme vlastně poskytnout naše vozy a podpořit tak vánoční atmosféru v našich městech.